Antonín Bolát po vítězství ve finále kvalifikace tady na ITF turnaji nás, když porazil ve dvou setech českého krajana Františka Pechalu v poměru 6-4-6-2. Tak Tondo, jak jste viděl ten zápas? A tak nezačal jsem úplně nejlíp, jako šel jsem s taktikou hrát víc jako Kurt, snažit se s ním hrát výměny, protože Fanda hraje rychle, střílí to, dobře servíruje. A tak jsem se snažil být trpělivější, jenže začátku jsem to hrál prostě krátký a on mě to zabíjel 1-3. Ale pak jsem to začal hrát delší a už to bylo v pohodě pro mě, no. Už jste to zmínil, ty údy vám vlastně nevycházely. Čím to, nebo co tam bylo jako rozhodující? Bylo to, ty krátké hry? Tak u mě to je podle mě celoživotně, že jo, ty první gemy, ale on si vyhrál servis a já jsem pak měl 40-0 a hned druhý gem na svém servisu i nějaký výhody a tam bohužel jsem dal nějaký milimetrový autík. On naopak dal zase milimetr na lineu a se mu to sešlo a jsem to takhle prohrál. Pak jsem ho zase breaknul a zase jsem si prohrál servis. Ale pak jsem začal hrát dílku a už to bylo mnohem lepší. No. Co podle vás rozhodovalo v dnešním utkání? Moje trpělivost větší. No. Fanda prostě do toho chodil celou dobu a já to trpělivěž hrál a líp taktičtěž. Překvapil vás něčím dneska soupeř? Ne, my se známe dobře, takže nedávno na nějakém Ačku mi to skračoval, právě jsme vůbec nenastoupili, tak teď jsme si zahráli konečně spolu. Jak se vám tady hraje v Jablonci? Tak dneska docela foukalo, ty kurty, no, no to v celé republice bude prostě trošku suší, jak je sucho. Takže je to takový klouzavější, ale tak postoupil jsem dál do hlavní soutěže, tak doufám, že něco uhraju už konečně. Doufám, že se už daří mi uhrát ten vždycky rozhodující balon nějaký. Už jsem teď chtěl na to navázat. Co cíle, jaké máte v té hlavní části? No, podle mě tenhle týden obhajuju bod z Mostu z loni, protože to je teď naopak. Takže určitě obhájit bod a jít si dál kolo po kole. No. Tak jo, díky a přeji hodně štěstí.